Otroci poprvé v této ligové sezóně doma bez bodů. Pane Koupku, proč? Nebyl to špatný výkon? No, zbytečná porážka, nepochybně. No, tak my jsme měli samozřejmě nějaký takový jako zásady, jak to utkání musíme vést. První byla obrovský samozřejmě běžecký výkon, určitě vysoká bojovnost, agresivita, soubojovost. Protože víme, že Sparta je herně lepší. Že? Druhý moment byl zvládnout to dobře takticky, organizací hry. A třetí moment, aby jsme vyhráli, my jsme chtěli vyhrát, bylo dobře zvládnout přechodovou fázi. Čiže v naší straně to bylo o přechodech. Jo. A ten třetí bod jsme nesplnili. Jediná golová situace, na to se dá vždycky nazírat ze dvou pohledů. Buď genialita Hloška, nebo nedůslednost vašeho hráče. Co zvolíte vy? Já jsem tady Adamovi blahopřál, udělal to perfektně, takže je to samozřejmě na standardní hráč. Choval se v tu chvíli jako útočník, jako průbojný útočník a tam nás rozboural. No. Celkově vzato jste toho Spartě ale moc nedovolili. No tak to byl ten druhý bod, perfektní organizace obrané hry, obrané fáze. Jo, myslím si, že to fungovalo, no ale opakuju, znova ten třetí jsme nesplnili a to bylo dotažení z mnoha dobrých situací. 12, 13 jsme jich měli, i břevno jsme nastřelili, Adam šel se na bránu Velkanova. Tak tady nám ten zápas útek se Spartou se branka může dostat, ale musíte jí dát. Byl podzim jenom pozitivní? Určitě ne. Máme na čem pracovat, máme co zlepšovat. Třeba tady to, co jsem zmínil, jo, ta hra dopředu by měla být ještě taková, řekl bych, víc údernější, víc kvalitnější, víc myšlenkově lepší, jo, tam máme rezervy. Nemáte nějaké signály o to, jak se promění vaše řady? Vždycky, když vyletí tým jako Hradec Králové nahoru, tak o jeho hráče bývá zájem. Tak nemám žádný signály a uvidíme, co přinese trh.